Kamile, takže moje první otázka je, jak ses vlastně dostal do Bydly? Už 10 let zpátky jsem poznal tebe. Vlastně při řešení mého prvního případu hypotéky. To bylo poprvé, co jsem se dozvěděl o fungování jako v rámci hypoték. A za posledních 10 let jsem si to 5x vyzkoušel jako klient. A poslední rok jsem tak nějak koketoval s myšlenkou změny zaměstnání, změny svého fungování. A Bydly bylo něco, co mi prostě pořád se drželo někde na paměti. No a tak jsem si s tobou domluvil schůzku. A proč jsi rozhodl zrovna pracovat jako v Bydly? Proč jsi nedal přednost nějaké jiné nabídce? Nabídky byly. Upřímně měl jsem trošičku záměr jít směrem do farmacie. Po tom, co jsem dělal, tam mi to nevyšlo. A pak druhá volba hned velice vysoko na žebříčku bylo jít do financí. Čili jsem rád, že jsem se spojil s Bydly a nastoupil do Bydly. Okay. A zeptám se na začátku takové ty obavy, které ho některá lidi mají, nepracuju za fixní příjem, vydělám si jenom pouze toho, co udělám. Strašilo tě to, nebo straší tě to, nebo s tímhle jsi byl v pohodě? Naštěstí mám možnost jakoby být nějakou chvíli bez příjmu. Nejsem člověk, který jakoby žije od výplaty k výplatě, takže samozřejmě nějaký jako respekt tady předtím tam je, že to není fixní mzda, že hned první měsíc nedostane člověk, jakoby necinkne mu něco na účtě, ale spíš taky přirozený respekt. Není ne strach, ale respekt z toho, jak se to rozběhne, jak to bude všechno fungovat. Takže si očekávání. Ano, zatím stále v očekávání, nejsem u Bydly extra dlouho. Okay. A zeptám se tě, jaký máš cíl na tento rok? Jak moc jsi ambiciózní z hlediska těch cílů? Co konkrétního? Pro mě, já mám jasný konkrétní cíl a to je Exclusive Club. Takže jestli se nepletu, ještě úplně přesně to nemám jako 80 milionů v hypotékách. A 100 crossovových bodů. Jasně, a crossovový body. Okay. To jakoby beru jako svůj cíl. No. A ideálně bych to nechtěl udělat až v prosinci, ale dřív. Takže do října. Třeba. Dobrá, to je skvělý cíl. Co nebo kdo ti teďka v těch začátcích tady nejvíc pomáhá ve firmě? A co to různý nástroje nebo různý hodně, lidi? Hodně mi pomohla akademie s Mirkem Mareškou. Milošem Mareškou, pardon. A s Terezou bylo to jako super. Dva dny vlastně jsme měli jako nováčci. A potom spousta drobnější školení, už od tebe jsem měl spoustu informací a v týmu s Alešem. Je to fajn. Jakoby nevnímám tady žádný negativum, který by mě jako toho zrazovalo od té práce, od toho, řekněme, mého nadšení, co a jak mám dělat. Ale naopak všichni lidi, co jsou okolo, tak beru jako podporu a jako funguje to, takže dobrý. A moje poslední asi otázka, který produkt Bydly, kromě toho primárního, což u tebe jsou hypotéky, jsi zatím zoblíbil nejvíc? Jsou to nemovitosti, investice nebo úplně něco jiného? Co to je u tebe? Ano, jde to ruku v ruce, hypotéky a nemovitosti. Já jsem si historicky jakoby zkusil i pozici realitního makléře, takže mám k tomu částečně nějaký vztah, tak asi to budou ty nemovitosti, ke kterým mám nejblíž. Ty sám vím, že jsi několikrát sám nakupoval nemovitost a pak zase úspěšně prodával. Pět hypoték mám za sebou jako klient. No, tak. Pět hypoték, pět nemovitostí taky, nebo to bylo? Pět hypoték, pět nemovitostí. Tak vždycky koupit, prodat a vždycky si předpokládám prodával se ziskem. No ano, vždycky se povedlo se ziskem a teď už to vypadá, že to ta finální, které se jako usadíme a budeme dlouhodobě fungovat. Ještě možná jedna věc taková u tebe zajímavá, že vlastně ty máš dobrou zkušenost s pohotovostním úvěrem od Modré pyramidy, že ty si ho sám vlastně permanentně užíval. Pět hypoték, pohotovostní úvěr, takže se mi to dobře nabízí, dobře prodává. Aha. Myslíš, že to je výhoda, když člověk má sám ten produkt, že ho potom nabízí někomu dalšímu? Určitě jo. U tebe to opravdu bude asi hodně. Tam zase to bude vysvětlová, že to nefunguje, tak asi moc nebude. Já jsem o tom prostě přesvědčený a znám už jako z vlastní historie spoustu výhod, protože z těch 5 případů jenom poprvé, když jsme se spolu potkali, tak se to vlastně řešilo ad hoc na místě, potřeboval jsem financování, ale další 4 případy byly to, že jsem prostě měl dost času na to si vybrat tu správnou nemovitost, takže jsem měl u pohotovostní úvěr a rok jsem si vybíral. Já si pamatuju, že ta první nemovitost navíc byla i přes naši realitní kancelář. Bylo to na doporučení, respektive doporučení makléře našeho. To by jsem se dostal přes makléře, s kterým jsem se potkal na nemovitosti. Takže jasně od začátku vidíš, že fungování v tandemu taky funguje. Skvělý, moc děkuji za tvůj čas a držím pěstě, ať se daří a Exclusive Club se podaří v tomhle roce. Napodobně děkuji. Čau. Nahaj.